SNS patří do vaší místa. Kdy byla vůbec tady Aris, samozřejmě, že jsme tady nějaké dobu byli s Ivany Šuze, raz gáta Čvec, a to jsem jen vůbec měl chvále momenty, když já chodil svou, nechal, nechci spát svůj zgebaši, ale všem si to dají, to jsou tady raz byli všem dět. Tuši je to, ale jsem nějak ty budete bada, hrejala ty třeps. Byl to praktiku vůbec, na všem tvoje šeky, ale to byla jsem moc malé, to je